Já bych se vás nejdřív zeptal, jestli máte nějaký svý takový architektonický krédo. Kdybyste měl říct, jako, toto je architektura, ve kterou já věřím. Architektura je zvolna mizící věc, mizící způsob ovlivňování a vytváření světa, který strašně věřím, jen mi mrzí, že mizí v téhle době. A krédo strašně jednoduchý. Já si myslím, že se stavby mají dělat krásný, aby se líbily ale doslova každému. A nesmí se to dělat tak, že člověk dělá takový trapný ornamentíky, takový ústupky, takové věci, které se podbízejí. A když se to dělá na plný pecky, na tvrdo, a přesto lidi přijdou a řeknou, to je pěkný, tak jsem rád. Protože moderní architektura tohle nesplňuje v naprosté většině. Dokonce dá se říct, že funkcionalismus vlastně pro normální lidi architekturu zlikvidoval. Konec, zvonec, šmitec. Ty levicoví doktrináři, kteří ji prosazovali, vlastně se koukali na člověka takovým stalinistickým zrakem, jako malý identický kolečko s jinýma kolečkama ve velkém soukolí světa. A taky tamhle vykukují paneláky. Ty jsou takhle udělaný. Tohle zlikvidovalo architekturu a já jim to nemůžu zapomenout. Takovému levicovému hajskovi, jako je Le Corbusier, bych nejradši teďka dodatečně nakopal zadek. Takže to vaše pojetí architektury je vlastně takovým jako bojem. Jste takový aktivista architektonický. Dalo by se říct, protože já jsem anarchista, já jsem člověk, který má rád svobodu, který může dělat jedině ve svobodných podmínkách, který se snažím za každou cenu získat. Aktivista, další slovo ze soudobého slovníku, který je mi hodně cizí. A trošku mě mrzí, když mě někdo nazve aktivistou. No já když jsem to vaši knížku četl, tak vy tam říkáte, že jste libertarián, anarchista, takže se hlásíte k nějakému přesvědčení, který se vztahuje ke svobodě. Ale pravicovej. Ano, ke svobodě. Takže to, co mi přijde zajímavý a proč jsem i rád, že tady spolu stojíme, je to, že pro vás ta architektura... Já jsem taky rád. že ta architektura je vlastně politická záležitost, je to tak? Vy architekturou, třeba tady, když stojíme u tady té stavby, která je úplně jiná než ty paneláky ve své podstatě. I tím, jak vypadá, že je jako vzdušná, průhledná, že ty paneláky jsou takové uzavřené kostky, ale tím, z čeho je udělaná. Tohle je nějaký dřevo. To, že čím se od sebe odlišuje, je ještě daleko hloubější. Tahle stavba čerpá z té magické schopnosti přírody, vesmíru, našeho mozku, vytvářet formy. Zatímco paneláky se držejí velmi triviální, jednoduchý politický doktríny, která popisuje lidi a svět velmi drsným a jednoduchým způsobem a chová se k ním tak. Není náhodou, že třeba půdorys Dachau a třeba sídliště Červený Vrch jsou si velmi podobný. Mají i podobnou náplň duševní. A řada levicových doktrinářů, kteří ještě pořád žijou,
který podporují a říkají tomu modernismus, tak podporují vlastně věci, které jsou proti lidské touze po individualitě, lidské touze po magickém světě, lidské touze po svobodě. Všecko tohle je potlačený. A my se snažíme dělat pravej opak, čili je to ze své podstaty, není to jen materiálem, průhledností. Je to naším uvažováním o architektuře, která je svobodná, která lidem nabízí znova obnovené formy, které jsou zakotveny v přírodě. Můžu se zeptat, a nastalo tohle podle vás při jedné z vašich posledních realizací, a to sice, když jste v Jeruzalémě postavil tu vyhlídkovou věž? Myslíte Esterku? Ester, ano. No já se na to ptám, protože tak jak já třeba chápu anarchismus, tak jednou z věcí, která je pro mě na něm důležitá, je to, že je velmi pro něho podezřelé vše, co přichází ze strany státu. Jako moci, jako nějaké velké struktury, která stojí nad těma lidma. Musím se přiznat, že to je věc, která je i mně sympatická. A přijde mi, že tohle v podstatě byla státní zakázka, česko-izraelská, ne? Jste špatně informovaný. Informujte lépe. Tohle Lukáš Přibyl, který šéfuje kulturnímu oddělení v Izraeli, vyšťoural možnost postavit v centru Jeruzaléma věž, která se ovšem bude tvářit ne jako stavba, ale jako artefakt. Volal a říkal, jdeme do toho, určitě nám lidi přispějou a pojďte. Já jsem šel, půjčil jsem si 3 miliony a začali jsme to dělat. Na tom stát radši odputit se k tomu přihlásil, když se to otvíralo. Ale že by tohle byl stát, jak izraelský, tak český, udělal všechno možné, aby to nevzniklo. Čili ano, my a nás soukromně ta věc stála pekelný peníze. My jsme si ji vlastně zaplatili z dost velké části sami. A nezlobí vás to, že to teď vlastně teda vypadá takhle, když se k tomu přihlásili ty instituce, že to vlastně vzniklo takhle na zakázku, že to není ta věc, která vycházela z vás, z nějakého člověka, se kterým jste se domluvil? Je na tom státu štve prakticky úplně všechno, co dělá. Mě štvou jeho instituce, školou počínaje a kriminálem konče. Mě štve armáda, mě štve kdeco. Takže, že tohle udělají, s tím jsem dopředu počítal. A takže, že by mě zrovna tohle štvalo nějak nejvíc. To mě třeba Babiš a Zeman štvou daleko víc, než tahle rota nepříliš úžasných politiků, který se na tom přihřejou trochu svý vlastní polivčičky. Vy používáte jako základní nástroj jednoduchost, nebo to, o co usilujete, jednoduchost. A já se vám přiznám, že mně přijde, že jednoduchost v Izraeli je lež, že tam není nic jednoduchého. Lež říct něčemu, co když to pečlivě hledáte, tak to přesto nalezáte. A je spousta věcí, která se děje v Izraeli. A dá se jednoduše popsat, jednoduchýma postupama má zjistitelné výsledky. A často je to o cestě k hledání svobody, hledání integrity lidský. A to je to, co na Izraeli obdivuju. Na to jsou nabalený hrozny, tak jak už to ve světě bývá. Hrozny protichůdných věcí.
z kterých se člověku dělá taky špatně od žaludku, jako se mi dělá špatně od žaludku z kterého režimu, i toho našeho. Ale přesto určitý duch, který v Izraeli vládne, je mi hodně blízký a obdivuju ho. No, já se přiznám, že tohle je třeba věc, na kterou já jsem přemýšlel u toho Izraele, protože na jednu stranu chápu, a vy jste, myslím, i to v nějakém rozhovoru, nebo někde jsem to slyšel v jednom z těch dokumentů, že jste říkal, že to je nějaká vlastnost, které si vážíte na těch Izraelcích, nějaké takové jako odvahy, ale zároveň pro mě ta odvaha potom končí tím, že je narušována svoboda jiných, a teď nemluvím jenom o Arabech a křesťanech a tak dále, kteří jsou potom nuceni buď žít v nějakých izolovaných ostrůvcích, anebo dokonce se k ním na těch checkpointech a podobně chovají s nějakým despektem, když zůstaneme u toho každodenního mezilidského chování. A to je věc, kterou já jsem třeba se nebyl schopný na tom Blízkém východě vyrovnat. Že na jednu stranu jsou to lidé, kteří jsou houževnatí, historicky dostali hodně přes záda, a na druhou stranu přes ty záda dávají dál. Je tak úplně, zdaleka ne. Vy jste nezažil nesvobodný systém. Já jsem se narodil a byl jsem režimem od svých školních let vlastně braný jako druhořadý člověk. Já jsem vlastně v Čechách byl jako Arab v Izraeli. A to, že jsem měl oba rodiče, nebo všechny 4 babičky, dědečky buržoázního původu, ze mě dělalo společensky naprosto nepřijatelného člověka. A spousta věcí mě byla automaticky odpírána. Takže z tohohle hlediska je současný Izrael neskonale svobodnější země i pro ty Araby, než jsme my zažívali tady v Československu jako normální občani, který jim nenaznačovali každým gestem, že by jim nejradši podřízli hrdlo. Tady na tomhle tématu se asi úplně neshodneme. Byl by to asi zajímavý rozhovor s váma na tohle téma, ale jsme tady kvůli architektuře, ne, to já jenom chci, abyste věděl, že tady bych s váma právě vůbec nesouhlasil, ale to nechme být. Rozdíl mezi architekturou a třeba básnictvím v dnešní době pro mě, je to nějaké taky umělecký, i když jiný, je ten, že architekt vlastně vždycky má zadavatele nebo klienta, pokud si to nepostaví jako vy třeba u sebe na pozemku, ale vždycky má někoho, pro koho to dělá a kdo platí. Mě by zajímalo, kde je pro vás teda ta hranice toho, kdy už byste do toho nešel. Měsíčně je řada projektů, do kterých bych nešel za žádnou cenu. Jsou projekty, o kterých vím, že jsou škodlivý ze své podstaty. Můžete dát příklad? Rozumějte, já jsem praktikující architekt. Tak modelový příklad. Modelový příklad jsou určitý stavby, které podporují některé hnusné lidský poklesky. Například apetitivní pud. Jmenují se obchodní domy. A dlouho už se snažím se od těchto věcí, které jsem dělal v raném a středním věku, jít co nejdál, protože prostě to není můj svět. A ty obchodníci, když jsme dělali s firmou kompanie General Desu, jedny z největších gaunerů na zeměkouli,
které vyrostly na podvodech, na státních zakázkách, na dělání vodovodních těch. A pro ně jsme dělali Nový Smíchov. Tak já jsem potom řekl, víte co, končím. Kašlu vám na to, já to prostě dělat nebudu. Čert vás vem, protože jsem si ale přitom vydělal relativně solidní peníze. Já nepatřím k těm lidem, kteří se štítějí peněz. Nejsem ze sekty, která by slíbila chudobu. Tak jsem měl dost peněz na to se 5 let flákat po světě. A s takovýma lidma nemuset přijít vůbec do styku. Takhle to je. Takže vy o sobě sice říkáte, že jste pravicový libertarián a anarchista, ale vy tomu obchodu úplně nevěříte, takhle do důsledku, že ty obchodáky jsou pro vás místo, které... Já nevěřím, že je něco posvátného v tom, když lidi za svý těžce vydělané peníze dostávají celá tuctový druhořadý zboží. Nemáte s sebou kus vody?